Já jsem Aleš Pavřina, ale všichni mi říkají Houbič. Jsem rád, tady je dobrý kolektiv. Kolikrát už jsem se potkali s klukama na rybách. Vlas, bojlý vlas, ten si tam můžete dát z jakýkoliv pletenky, ne ze stuženky, ale z pletenky zimní, anebo... na Balatonu s Milošem, co jsme chytili v pěch největší, tak způsobili prostě ty kriticky vyvážené kuličky. A dobrý montáže. Takže teď jsem vás to naučil, máte informace, vyražte na ryby, kluci.
to bezvadný, nevím, že by byl s někým žádný problém. Tady máte to. Když to tak uzavřeme, tak si dáme nějaký bojový kopčík. Na další podporu mládeže, raz, dva, tři.